Takže dámy a pánové, já vás vítám u dnešního našeho nového videa a dneska si ukážeme, jak se hraje Bago. Takže dámy a pánové, teďka si ukážeme, co je to Bago. Bago je, že když máte, můžou to hrát 4 lidi a víc, protože by to jinak pak nevyšlo, ale když jste 4, tak 3 se postaví do trouhelníku a 1 jde do prostředka. Vy si mezi sebou musíte nahrávat, ale když vy nahrajete a chytí vám, jakože stopne vám tu přihrávku ten, co je ve prostřed, tak automaticky jdete vy do prostřed a on jde místo vás, takže to tak prostě je a my si to teďka ukážeme, tak jdem na to. Takže teď se takhle postavíte do trouhelníku a prostě oni si musí mezi sebou nahrávat a já musím zabránit přihrávce. A pak se vyměníme, tak hrajem. Takže Honzo, jdeš? Dej mi. Filip, pojď. Dík. Je tam Tom volný. Paky. Filip. Tom jde do prostřed, protože Honza zblokoval přihrávku. Co ti mám nepovedlo. Pojď, Fuldo. Hej, pojď. Stopping. Promiň. A pojď ještě hraj. Anes. Anes, bacha. Tom se dotkl, takže on to jdeš do prostřed. To znamená. Hra. Tato hra nemá konec, ale můžete si dát stopky, třeba 5 minut, a ten, kdo bude zrovna ve středu, prohraje. Good job.